Play has no limit. Tohle říká PlayStation jako svůj slogan, ale v tenhle ten moment Play má asi nějaký limit. Protože to, co tady dneska budeme řešit, je opravdu bizar a důvod, proč si kupovat fyzické kopie médií a zachovávat je přesně, jak jsem zmiňoval už v několika videích. Protože co se děje, tak PlayStation teďkonc, pokud jste si u nich kupovali seriály, filmy a tak podobně, což nevím upřímně, jestli je dostupný v České republice, ale i tak je to problém, o kterém tady chci mluvit, protože v Čechách to asi nikdo zatím neřešil, je to, že PlayStation smaže nějaký televizní pořady, za který si lidi zaplatili a nebudou k ním mít přístup. PlayStation jim ani nevrátí peníze. Jo, prostě tak ti smažou knihovnu, za kterou si dal peníze a hotovo, smíš se s tím, bráško. Přesně proto si svoje oblíbené filmy kupuju normálně na Blu-ray a hry si primárně kupuju v krabičkách. A vždycky mě vadí, když neexistuje fyzická edice, protože přesně tohle jsou ty důvody, proč to nemám rád. Protože dneska vlastně s tím, jak Existuje DRM, jak se řeší copyright, jak všechno je streamovací platformy a tak dál, Tak vlastně dneska, když si koupíte film na Apple TV digitálně, třeba, tak si nekupujete ten film, ale vy si kupujete licenci, abyste si ten film mohli pouštět. Oni se můžou kdykoliv rozhodnout, tak a teď ten film smažeme z naší nabídky a vám zmizí. Už si ho nikdy nepustíte. V tenhle moment je pro mě dobrý důvod pirátit, protože už si to koupil a oni ti to smažou a nemáš k tomu přístup. Bizar. A tohle přesně se. Teď dotklo PlayStation uživatelů, kteří si kupovali věci na jejich Store. Nikdo jim nic nevrátí. Pojďme se podívat přímo na tu novinku. Společnost Sony oznámila, že některé televizní pořady, které si hráči mohli zakoupit prostřednictvím PlayStation, budou smazány z jejich knihoven. Ano, pořady, za které jste zaplatili. Smazáno. Byly to televizní pořady Discovery a opět se zdá, že vynikem nemusí být nutně samotná společnost Sony, ale jde o další krok od společnosti Warner Bros., která odstraňuje obsah ze svých služeb a odstraňuje hotové projekty, aby ušetřila zbytky a získala daňové úlevy. A Sony k tomu napsalo: Vzhledem k našim ujednáním o licencování obsahu s poskytovateli obsahu již nebudete moci sledovat žádný dříve zakoupený obsah Discovery a obsah bude odstraněn z vaší videotéky. Tohle je všechno, co do těch emailů mailů napsali. Všechny tyhle věci zmizí teď z PlayStation Discovery a kdybyste si koupili jednu z nich, tak už si ji nikdy nepustíte. Protože vám ji prostě smažou z té knihovny. Je tady spoustu věcí. Jediný, co se nenapsalo je, děkujeme za vaší stálou podporu. Díky. To je všechno. Žádný. Omlouváme se. Třeba vrácení peněz nebo nějaká jiná alternativa, jak si tohle pustit? Ne. Nic. Tady bych chtěl pochválit Google, který se dobře postavil k tomu, když končila stádie. Protože jakoukoliv hru jste si na stádii koupili, třeba v roce 2019, 2020, tak když stádie končila, teď nevím, jestli to bylo tenhle rok nebo minulej, tak vám vrátili peníze za všechno. I když jste si tu hru koupili dva roky na zpátek, prostě vám vrátili všechny utracené peníze, které jste do stádie dali, když tu službu ukončili. PlayStation tady nenapsal nic, žádný peníze nevrací, Žádná alternativa, Prostě vůbec nic. A teď je zase ten dobrý důvod mluvit o tom, proč si radši koupit fyzickou kopii, protože tu vám nikdo nesebere. Tenhle film, naopak, tenhle film, hele, pro někoho je to sračka, mě to hrozně baví, ale tenhle film už mi nevemou. Já ho mám tady, fyzicky, můžu si ho kdykoliv strčit do Blu-ray a pustit si ho. Není digitálně, ne, není to digitální licence, která ze dne na den může zmizet a já už si ho nikdy nepustím. Mám ho prostě fyzicky. A přesně proto tohle je ten důvod, proč si radši kupovat fyzické kopie her, filmů a dalších médií, které nemůžou nikde zmizet, protože je máte doma. A tohle je zas ten příklad, kdy vám chci tady říct, že dobrý je mít fyzickou kopii a ne digitální. To stejný platí pro Nintendo, který teď konc nedávno uzavřelo ten obchod 3DSK a tak podobně, kdy si nemůžete na 3DSK -ko koupit žádnou hru. Už to nejde. Prostě ani si nemůžete stáhnout ty, co jste měli koupený. Psi vyply celý online služby. To stejný PlayStation to dělal s PS3 a PlayStation Vita, kdy jsme si přímo nemohli nic koupit. Myslím si, že to furt teď funguje, že si ty peníze musíte nahrát do peněženky a pak je můžete utratit. Nevím, jestli už to zatrhli, takhle to fungovalo ještě nedávno, ale to stejný nás čeká u PlayStation Vita a PS3, kdy si nemůžete žádnou digitální hru, kterou jste si koupili, stáhnout, ani koupit žádnou novou prostě to nejde a přijdete o to bez toho, aniž by vám vrátili nějaký peníze, dali nějaký odškodnění nebo něco takového. Prostě tohle je ten problém, který já mám s tím digitálním obsahem. A v ten moment, kdybych já měl třeba od toho PlayStationu koupený nějaký seriály, nějaký filmy a přišel by mi ten e-mail, že hele bráško, to, co jsi měl koupený, ti zmizí z knihovny a máš smůlu. Ani se ti neumluvíme, prostě ti to smažem. Otovo tečka, děkujeme za tvoji podporu. Kamo, co tě mám podporovat, když mi mažeš filmy z knihovny? V tenhle ten moment jsem úplně v pohodě s tím, že bych si ty věci upirátil. Protože, kámo, já jsem je měl koupený, ale oni mi je smazali. Tak jako, já jsem si za ně zaplatil, já si je stahnu. Jo, prostě, úplný bizar. Tyhle ty servisy, digitální věci, digitální licence. Dneska si kupujete licenci, ne produkt, ale licenci na to, abyste ten produkt mohli spustit. To je všechno. Ta licence může kdykoliv zmizet. Pokud to není fyzická kopie. V ten moment to funguje trošku jinak a tohle už vám nezmizí. Pokud vám neschoří barák nebo vás nikdo nevykrade. Takže PlayStation má zase jeden Big L, kde uživatelům odstranili věci, za které si zaplatili a nic jim za to nedali. Ani omluvu. Jo? Aspoň tu omluvu. A s tímhle se prostě asi nedá nic dělat, prostě žijeme v takovéhle době, kdy všechno je digitální, kdy no, jako fyzický média furt existují, filmy se furt prodávají na blu rayích a jsou stále lidi, kteří si to kupují. Já sám si je kupuju, protože miluju sbírat prostě ty filmy a takhle. Takže když je něco, co fakt mám rád a je to film, který chci vidět několikrát ještě za život a fakt mě bavil, tak si ho vždycky koupím fyzicky, abych se nemusel podotýkat s tímhle problémama. Kolikrát se mi stalo, že nějaký film, který mám rád, někde byl? Digitálně ke zhlídnutí a pak zmizel. A už nejde dohledat nikde a nejde ani koupit. Tolikrát se mi to stalo. Prostě. Je to hrozný. Vždycky je lepší si koupit tu fyzickou kopii a i když to zmizí, tak si to můžeš kdykoliv pustit. Jo, už, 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 jsme i v době, kdy nějaký hry ani nevychází třeba fyzicky. Třeba Alan Wake 2 nevyšla fyzicky. Co třeba za 20 let, kdy servery Epic Store budou dole a už třeba nebude fungovat? Jak si ty hry stáhnete? Vlastně si ji ani nenainstaluješ, protože ta hra nemá fyzickou edici. Je to prostě takový problém, který je tady už delší dobu, nějak se moc jako asi nehrotí, ale zachování těle, těch digitálních médií by mělo být jako velmi důležitý. Proto se dělají věci, že když si koupíte digitální hru, tak si ji stahnete do PlayStationa, který je třeba jailbreaknutý, máte v něm prostě jailbreak, heknutý a tak podobně, jak tomu všichni říkáme. A tu hru si z toho PlayStation vemeš a uložíš si ji na externí disk a máš ji vždycky aspoň zachovanou u sebe v počítači nebo v nějakém externím médiu. Jo? Tohle je u těch digitálních věcí taky dobrý dělat. Takže pokud je nějaká hra, která by mohla brzo zmizet digitálně, tak je dobrý si ji rypnout. Jo? Říká se tomu, že si to rypnete. Takže já nevím, třeba ten Alan Wake, kdybych ho měl na, nebo já nevím, příklad třeba, co vyšlo digitálně na PlayStationu jenom a nebylo to fyzicky. Veme v potaz, že třeba nějaká digitální hra na PlayStation, jenom na PlayStation, tak si ji prostě nainstaluj do té P4, hacknu si P4 pak si tu hru, která je pouze digitálně ripnu na externí SSDčko a mám ji uloženou na externím SSDčku. A v budoucnu někdy si ji budu chtít zahrát, tak si ji z toho SSDčka přetáhnu na tu P4, kterou mám heklou a můžu si ji hrát na té P4. Nebo už v té době bude existovat třeba emulátor P4 her na kompa. Tak si tu hru prostě vemu, z toho SSDčka píchnu do kompu a můžu ji hrát na emulátoru. Jo, ale koupil jsem si ji digitálně, ze storu zmizela a už neexistuje a už bych si ji jinak nemohl zahrát. Dobrý příklad je Silent Hill PT. Jo? To zmizelo, Neexistuje, nejde stahnout, nejde zahrát, ale díky tomu, že si to lidi digitálně stahli v té době, co to šlo, pak tu hru riply, dali si ji na externí disk, nahráli ji samozřejmě na internet, tak díky tomu si tu hru ještě dneska můžeme zahrát. Díky tomu si Silent Hill PT stále jde zahrát i na PS5. Díky tomu, že někdo měl heklou P4 a tu hru z toho ripnul a uložil ji. Protože kdyby ji neuložil, tak Silent Hill PT zmizelo úplně kompletně. Jo, protože vyšlo jenom digitálně a pak bylo smazaný. Je to prostě průser, takže po naučení, pokud máte rádi nějaký film a chcete si ho koupit, tak si ho nekupujte digitálně, ale kupte si ho fyzicky na Blu-ray. Všechny nové dneska konzole dokážou přehrát Blu-ray, dokonce i PS3 dokáže přehrát Blu-ray a pokud byste nechtěli konzoli, tak existují Blu-ray přehrávače, který stojí pár korun. Jo? Takže tohle je vždycky lepší dělat. A to je asi všechno, co jsem tohle tímhle videem chtěl říct. Já moc krát děkuju za zlínutí tohle videa. Dejte mi dolů do komentářů váš názor, který tady na to máte, jestli taky sbíráte fyzické edice filmů a tak podobně. Velmi mě to zajímá a my se uvidíme u dalšího videa, který bude snad co nejdřív. Díky za vaši podporu, díky za to, že sledujete a díky za to, že jste na Patreonu, kde najdete exkluzivní videa a spoustu dalšího obsahu. Uvidíme se příště, čekni Gear2, vy si koupíš velmi dobrý za peníze a zatím. Diego.